Dobrý den, pane inženýre, chtěl jsem se zeptat, dneska jste navštívil nemocnici, kolikátý den vlastně v dnešním online pro lidovky, kolikátý den už držíte hladovku? A je to 11. den. 11. den, a jak se cítíte, nebo jestli doktoři říkali, jestli máte nějaké problémy, nebo je to všechno zatím v pořádku? Jak se cítíte fyzicky a psychicky? Tak fyzicky samozřejmě cítíme únavu, spíme dlouho, celkově jako trošku jsme vyčerpaní. Kolega je na tom trošku hůř, má potíže s játrama, takže čekáme na výsledky testů krevních. A já čekám na výsledky, měl jsem zvýšenou hladinu nějakého prvku tam, takže uvidíme, jestli ty testy to potvrdí nebo ne. A ještě se zeptal na něco. Jestli to nějaký psychický strádání asi na tom jste vpadli? Psychicky jsme na tom výborně. A jste stále rozhodnutí dotáhnout to až? Určitě jsme rozhodně rozhodnutí pokračovat, dokud nebude splněny některé z těch tří požadavků, které jsme stanovili, znamená buď jasný signál o tom, že bude vyhlášeno referendum na to téma základny USA, nebo že budou zastavena jednání, anebo že se otevře opravdová demokratická diskuze na tohle téma. Chtěl jsem se ještě naposled zeptat, jestli už se s váma někdo zkontaktoval z vlády nebo nějaký úředník z ministerstva? Ano, dostali jsme odpověď a zatím z ministerstva zahraničních věcí, že ministr Schwarzenberg je ochoten se s námi setkat počátkem příštího týdne. Jasně, děkuju moc tak.